Takže hola ho, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího partu na naší sérii ze hry Silent Hill 3. Skončili jsme tam opětovně, ani jinak to být opětovně nemůže na konci předešlého partu. Tady v... co to kurva je, nemocniční sklad. A těsně potom, co jsme vlastně měli na konci předešlého partu takový telefonní nebo telefonický rozhovor s jedním místním chlapkem jménem Leonard, dámy a pánové, po kterém tady vlastně celou tu dobu paseme. Už se vlastně o něm zmiňoval vlastně ten, Ježíši Kriste, jak se zazmenuje ten Brailon, Vincent, mám takový dojem. Jo, myslím si, že ten detektiv, který ho sama dostal, než byl právě šel zkontrolovat jeho dům a nám se tady ozval samotný Leonard teda, takže teda půjdeme teda za ním, protože pokud si pamatuju dobře, jo, tak by se měl nacházet v místnosti v druhém patře na konci chodby. Jo, a teď se nám tady vyskytují možnosti. Teď nevím, jestli jsem tam nešmejdil náhodou už kolem těch dveří M5 a M6, ale tak vzhledem k tomu, že se mi to nepoznačilo, tak asi ne, tak buď to bude tady tohle. A nebo pokud si pamatuju dobře, tak tam pod tím 2F, jo, tak tam, kde je ta stěna, tak tam by měly být dveře na té mapě, jenomže tam je jenom stěna, není tam naznačené, není tam naznačené, že by tam měl být nějaký průchod dál. A mám takový dojem, že to je rovně a ne žádné ty boční dveře M5 nebo M6. No, uvidíme, jak tam dorazíme, takže necháme se teda překvapit, ale pokud si pamatuju dobře, tak by tam měly se objevit dveře, které tam vlastně předtím nebyli, mám takový dojem. Mám takový dojem, ale nechci kecat, ale vím, že... Ale myslím si, že to tak je, no. No dobrá, tak tedy jdeme, dámy a pánové. Tak tedy jdeme. Ještě se mrknu, jak jsem na tom vůbec se zdravím. No, relativně dobře. Ani dobře, ani špatně. Takže budeme si šetřit teď lékárničky, stejně jako náboje, kterých mám vůbec kolik vlastně, když se na to ještě podívám. Aha, jenom do brokovnice, do sapíku a do pistole nemám žádné, kurňa. No, tak to je velice ošemetná situace, měl bych někde potom splašit nějaké náboje do pistole, protože potom až budu v nějakých dalších pasážích, tak rád bych nějaké měl potom. Ačka, nemám nějak tu hru potichu. Ve sluchatkách myslím, vám to zase řve úplně na plné kule, mně je to jasné. Ach, já jsem si to stišil do prdele. Tak. Dobrá, druhé patro máme jo tady. Takže tu vlezeme a podíváme se. Doufám, že se mi tu nic neobnovilo za tu dobu, co jsem telefonoval s tím Leonardem, ale asi ne. Tak jo, tak se jdeme teda podívat. Takže říkáte na konci chodby, jo? Že tu jsou dveře. Nebo nejdřív zkusíme tyhle, jestli náhodou. Počkejte, M4, to ne. Já jsem chtěl až M5 a M6 se podívat. A počkej, tady jsem to zapomněl, podívejme se na to. Takže tu jsem to neprozkoumal, vidíte to, proč jsem to neprozkoumal, proč jsem tu nevlez? Nebo to tu nebylo, tak. Co bude, lehejte. Hnedka takováhle rozcvička ještě, na něco jsem tu asi očividně zapomněl. Ty vole, ta je nějaká. Tak a teď ještě tuhle. Tak. Dobra, tak mám aspoň rozcvičku. Tady jsem asi zapomněl nějaké dveře odčíhnout, ale tohle není. Tohle není ta místnost s tím Leonardem, no. Bohužel nebyla tu jenom lékárnička. Nebo bohužel, bohu dík, ale bohužel tu není Leonard, tak jsem to myslel. No a co teda v M6? No, tady je to je rozbité, no. No a tady máme dveře M... něco, dámy a pánové. Já myslím, že kdybych tady zašel, já mám takový dojem, že já jsem tady právě nezašel, jinak bych tady měl označené ty dvoje dveře, že jedny jsou průchozí a druhé ne. Jo, a na mapě tam je vidět, jo, když se, ty vole, ještě jednou, když se oddalím, jo, že tady ty dveře nejsou zaznačené na té mapě. Jo, tak buď tady nebyly a objevily se teprve, až Leonard zmínil, nebo jinak já si to nemůžu vysvětlit, buď zastaralé mapy, anebo... A nebo Leonard tak trošičku ví, co to je Fideliovo zaklínadlo z Harryho Pottera. Asi tak, tam já, pánové, asi tak. No dobrá, tak se teda jdeme podívat, co nás tam čeká. Mám takový dojem, že jak projdeme teďka těmahle dveřma, tak už se pomaličku dostaneme do Nightmare verze tady téhle z té Silent Hillské nemocnice. Tak jsem zvědavý, co a jak. No, vypadá to tady nějaké také útulné na Silent Hill poměry.
Jo, tady vlastně teďka takové menší bludisko, kde se nám to tu bude zavírat před nosem, otevírat, někdy otevírat a zároveň. Aha. Tak dobrá. Mhm, kam teď? Doleva nebo doprava? Zkusíme tu. Tak ne, tak ne, dobré, chtěl jsem si to tady jenom zkusit, jestli náhodou tu nebude něco, nějaké tajné papu. Sezame, otevři se. Tak nás něco nebafne, tuhle tu pasáž si pamatuju vždycky nejmíň. A teď nejme, jestli tu náhodou něco na nás vybafne nebo ne. Tak tu je to neprůchozí, fajn. A tady máme dvířka. Tak kde pak se schováváš, Leonarde? Ještě asi ne, co? Ježíš, to je zas blbý ten... Kriste pane, to je ještě... Původně, jak jsem to hrál prvně, tak jsem si myslel, že tady tenhle ten úhel kamery by naznačoval, že nás bude za chvilku něco asi pronásledovat, ale to byl jenom takhle zvolený úhel kamery, aby se neřeklo. Ale chvilkama jsem myslel, jestli nás něco bude sledovat. Tady ne. No dobrá. Maria, pano, já doufám, že to bludisko už brzo skončí, protože jako tady k tomu prostě nemám co říct, jako víte co, dámy a pánové, jo, prostě bludisko. Chodíte do kola, jo, a říkáte si, tyhle dveře taky ne, ne. No tak mi s tím polipte prdel s těma dveřma, no tak. Tady a co je... Mhm, dobrá. Tak očekám, že se to zavře a otevřou se tyhle. Mhm, klasika. Mhm. Tak otevř tyhle dveře, no. Takhle. Tak je hodnej. Tak, další dveře. Tak, doufám, že už konec. Ne, ještě ne, pořád stále bludisko. A mapu tady nemáme, takže kdybychom se ztratili, tak... Jsme v hajzlíčku, dámy a pánové, protože nemáme mapu. Tohodle bludiště. A zase ten úhel kamery. Teď je další ten úhel kamery a zavírají se za náma dveře. Pozor, pozor, hele. A schválně, dámy a pánové, teďka, kdo se nechal nachytat tak jak já a myslel si, že to je safe. Ten znak je úplně jiný. Tohle není safe. A to jsem si říkal, aha, super, safe, hnedka takhle dal. Ale není. Jenom tady nám header popisuje dneska nějaký obrazek. Tenhle obrazek, když se na něj podívám, tak mi hlava nebolí. Ale ten přece znám, to musí být... Ojojoj, Liza! To byl krásný flashback do prvního dílu Silent Hillu. Tohle jsme viděli na té videokazetě, vzpomínáte? Kterou jsme tam měli v prvním Silent Hillu. Pamatujete to, že jo? Že jo. Zkoukli jste ten první Silent Hillu, že jo? Budu doufat, že jo. A jestli ne, tak. Dobrá, co to tu máme? Co to sakra bylo? Že by se mi něco zdálo? Ne, bylo to spíš, jako bych se dívala v zatemnělé místnosti na video. To Harry se díval taky v zatemnělé nemocniční místnosti na video, tady s Lízou. Ale ta sestřička, znám ji. Líza. No vidíš to, že si pamatuješ. Líza, ta, co na mě byla v té pekelné nemocnici tak laskavá, byla ale trochu podivná. No, protože, co jsem si zjistil, tak byla na... vlastně závisla na nějaké té bílé klaudy, nebo jak se jmenuje tady, nějaká ta droga z nějaké té rostliny. Něco, co jsem kdysi viděl u Briana Andyho, jak to tam vysvětloval, tak jsem si trošičku doplnil znalosti. Tak byla takhle možná trošku podivná, no. Tak co, už konečně? Nebo... Ježiši Kriste, zase ty zvuky. Jakby někomu urval srdce a držel v ruce a ještě furt bušilo. Tak můžu zrychlit? Nemůžu. Ty vole, v klidu, mě si nevšímej, jenom tady opravuj ty trubky, pane instalatére. Hele. To jsem slyšel, že by měla být Líza, nebo Easter egg na ní. Oni ji tady nějak grillujou, nebo co to s ní udělali? Chudák, chuděrka dopadla úplně mizerně.
A to nám kolikrát tam pomohla. V prvním díle. Ježiši! To už jsme v nemocnici. Jo, my jsme tady. My jsme vylezli výtahovou šachtou vlastně. Takže my jsme v třetím patře znovu. A vítejte v temné verzi Silent Hillské nemocnice. A ta se kurva povedla. Až tak moc, že nikdy nevím, co tady jsou dveře a co je stěna. Tak moc je to tu zgýchané a zapryskané od té krve živé, že nevím, co to je, ale... Ty vole, doufám, že tu nikdo není, protože já slyším furt nějaké... Slyším hudbu, ale nevidím žádného enemaka, tak doufám, že nám nic z té temnoty nevybafne. Co kdybych ale tady ty dveře prošmejdil? Ale vidíte to, já prostě sem stojím u dveří a já je zas nevidím. Zámek je rozbitý. A prostě já nevím, co z toho jsou dveře a co je stěna. Splývá to dohromady jak cip. Ještě milimetr. Už nám to stichlo, ale slyším... Slyším radiový šum, tak něco tady s náma musí být v tom koridoru. Počkej, už jsem ty dveře přešel. A hele. Výborně, save. A hele, někdo nám tady něco dal? Nějaká ručka šmatralka, ty vole, doufám, že jak já to teďka chňapnu, ty naboje, takže, že mi to chňapne jak Harryho tam u toho... Kurva, on se to v té příčné, těch příčnalicích portnul přes tenhle tax, kde to bylo. Bergina Berg se, nebo jak to bylo. Nevím, náboje do pistole a náboje do pistole. A co ta ruka tady? Nebo to je ruka z Adamsovy rodiny? Těžko říct. Ta ruka za oknem. To je okno? Ta ruka za oknem. Haha, a co? Nic. To mělo být jako nějak sarkastické. Ta ruka za oknem, anebo... Ta ruka za oknem. Jakou intonací jsi to řekla, Heather, by mě zajímalo. Opravdu zajímalo by mě to. V skutku. Tak jo, tohle už je safe, dámy a pánové. Teď už si nebudeme prohlížet znovu záznam s Lízou. Teď už ne. Pokoj S03, výborně. Tak jo, takže máme zase nějaké náboje, tak to je super. Tak. A teď teda opatrně. Kde jsou ty dveře, proč nemůžu kliknout? Teď můžu, hele. Neleží pod tím něco, nějaké papu? Myslím, že není zapotřebí toto nějak prozkoumávat. Pokud je to jen trochu možné, tak bych se toho radši nedotýkala. Zdá se, že na zemi leží kus masa nebo něčeho podobného. Může to být mě i kus hovna? Těžko říct, no co tady z toho je maso, co hovno, nebo oboje. Tak a ještě do jedničky bych se mohl zkusit podívat. Tyhle, kde jsou zas ty dveře? Vidíte někde, já zase je nevidím, já jsem slepý, no ale stejně je to zaškryfané, takže nic. Nic. Zamčeno. Jo, a teď nesmím udělat stejnou chybu jako předtím. Teď si zajdu tady, dámy a pánové. A proč? Protože jsem zapomněl, abych si tady poznačil, že tady mám dveře. Protože když jsem to hrál prvně, tak já jsem si těch dveří nevšiml a lítal jsem tady po té nemocnici hodinu jak kokot. Jo, tak ať to tu mám poznačené. Jo, že tady je kbelík s odkapavající krví z nějakého mrtvého těla, no. Ze stropu visí mrtvé tělo. Kýbl, který je položený pod ním, je plný krve, která z mrtvoly vytekla. Kdo to udělal a proč? Zdá se, že ho někdo vykrvil jako na zabíjačce. To co, no. To každá zabíjačka dobrá, pokud to není člověk teda, že jo. Připomíná, že bych si někdy, že bychom mohli někdy udělat zase nějakou zabíjačku, nebo se stavit někomu na nějakou zabíjačku. Ne, že bych jako já osobně dělal nějakou zabíjačku, s tím nemám zkušenosti, ale... Jako stavit se k někomu známému, kdo to dělá. Počkej, to je glitch, anebo... Aha ne, to je trubka. Myslím si, jestli se mi to neglitchlo nějak tady. No dobrá, jdeme dál teda. Počkej, já se ještě jenom tak podívám, jestli mám tu vestu na sobě. Ty vole. Co mám? Jo, já jsem bojoval s těma sestřičkama, vlastně asi říkám, co mi kaj hryzlo. Takže asi vemu tohle. Ještě jsem se jenom chtěl pojet, jestli mám vestu. Jo, vestu mám na sobě, fajn. A mám takový dojem, že za těmahle dveřma už budou zase nepřátelé a budou to slurpři. Takže já zhasnu baterku a přesvědčím se. A měl jsem pravdu, jenomže tady ti slurpři vypadají tak trošku jinak, dámy a pánové, a já jsou tuší na zabití, to za prvé,
a za druhé nejsou vidět tak efektivně jako jejich normální varianta. Tady jsou trošku zakrvacení a hold, jak říkám, nejdou vidět. Takže já si tady, když dovolíte, dám masíčko. A už tady vidím, co si chce u toho škubat. Takže já si ještě rychle přepnu na to, na trubku, protože jsem si všiml, že to je na ně neefektivní a s tou trubkou jim to dělá daleko větší záhu. No. A vůbec nevím, to se tak přeřval přes sebe, že já nevím, jestli praskám do něho nebo ne. A ještě tu je asi někde jeden, protože hudba nestichla. Ty vole, já tě neviděl, kreténe jeden. Stavej. Burane, takhle povalit ženskou, že se nestydíš. Tak, ještě jedno maso, žer. A pojď. Já doufám, že něco vidíte, ale já jsem si všiml, že v tom video editoru je to daleko. Au! Jo, aha, oni tu jsou dva. Už to vidím. Tak jednoho si nevšímat. A dej toho druhého. A ještě se tam škubou oba. Mají nějaké zaškuby. No, chtěl jsem říct jako, že já jsem si všiml, že potom po editu toho vidíte potom všichni daleko víc než v samotné hře, že mě to tak dobře vždycky ten render pak zesvětlí, že pak není nouze, i když jako teďka jsem tu pod mě, jako dobré vědět. Tak, už. Hudba nám nestichla, ještě tu. Teď nám stichla, dobré. No jak to zase nebylo také strašné, protože tu byli tři a vidíte to, jo, ti slurpři, teďka ti plazivci, že vypadají jinak, jo, že jsou zakrvacejí nebo prostě vypadají jak ta stěna. A teď jsem si všiml, že tady to teď není tak do červena, že tady to je zase klasicky jenom zrezle. Zrezle jako brezle. Jo, počkej, tady ještě ne. Jo, co je ten epický výtah s tou mříží. Já bych ale rád vylezl, já ještě dolů nechci. Ještě ne, prosím, to až potom. Až tady to proskoumám celé to patro. Takže... Jo, já jsem neproskoumal tady ještě jedny dveře, ty byly tady. Ale je to rozbité, no samozřejmě, co jiného by to bylo, že jo, dámy a pánové, tež. Tak. Store room. Jo, tady to je fakt, tohle docela zajímavé tady. Vidíte to, jo, tady nic není a v odrazu to jaksi vypadá, že tady je nějaká krev a jde to směrem k té vaně. Vypadá to dosti děsivě. Já ještě mám takový dojem, že ono se nám za chvilku stane, že se nám i ten obraz tady za to zamrazí. Počkej. A už to leze i pryč z to... Já mám takový dojem, že abych se tu asi moc dlouho zdržovat neměl, protože nás to pak může zabít. Dveře někdo otevřít, co s tím, co mám sakra dělat? Nevím, co máš dělat, ale nelíbí se mi to. To se mi kurevsky nelíbí. Jo, už se nám to, tak rychle pryč! Musel jsem čekat, až se mi ten odraz v tom zrcadle zamrazí. Ale kdybych tam teď zůstal, tak bych chcípnul. No a vidíte to. Vzlezli jsme tu a je to pryč. A už se to nestane. Což mě jako, když jsem to hral první, jako trošku vyděsilo. To se přiznám a to se moc v Silent Hillu teda nelékám. To se lékám u daleko jinačích věcí a u méně pravděpodobnějších někdy dokonce. Jo, že to není hororovka, jako tak to myslím. Tak. Tak tady jsem si to odemkl vlastně z druhé strany. Tady jsem vlastně hnedka u toho... u té místnosti a hnedka vedle byly ty dveře do té zabíjačkové místnosti, budu tomu asi tak tomu říkat. Než místnost k belíkem, tak zabíjačková místnost, to zní daleko cool, si myslím. Tož, zasekla se zas oroch. Klasika. Tak jo, takže vememe to postupně, takže v kterém my jsme vlastně patřili, když se ještě podívám, jo. My jsme pořád v třetím, takže jdeme do druhého, tam kde jsme vlastně se dostali sem do té temné verze, takže dvojka. Že
Žádný slurper nikde v dohledu. Žádný plazivec. Koukám, že ne. Ale přeci jenom to zkontroluju tady, než se ještě nějak zkusím dostat tam do té druhé, na tu druhou stranu. Tady těhle z těch dveří. No fuj, ale tohle byl hnus teďka, zase ty bečící děcka nemám rád nikde, ani v Silent Hillu. I když to neguje to, co jsem vlastně říkal před pár minutama, že se v Silent Hillu moc nelekám, ale tohle mi vyděsí v jakékoliv hře. Včetně, teda, jo, včetně Silent Hillu. Telefon? Že by nám Leonard něco zapomněl zmínit? Ale skřínka není, ze které jde to zvonění. Kurva, odkud mám čuchat, z které jde? Tohle není skřínka, ze které jde to zvonění, tak si vyber. Jak se změnil ten pitch najednou? Ten tón, ta výška. To je z telefonní budky, nebo co to je? Jak to vůbec funguje? Ani drát to nemá napojené bez tak. To já bych tebou bych to nebral. Někdo nám přeje happy brzdy. Nebo happy birthday? Are you? Oh, okay, thanks. Happy birthday, dear. Who are you? Happy birthday to you. Happy 31st birthday. Uber. Uber, prosím tě, ještě 5 let. Tolik ještě nemám. I'm not your beloved Stanley either. Jo, Stanley Coleman to je, no to se podívejme. Number 7. But don't worry about that now. It's time to celebrate your birthday. You've got me mistaken for someone else. Today's not my... I'm not mistaken. Today is your 24th birthday. Neříkal jsi náhodou 31? 24 jsem už taky měl, ty vole. No tak Silent Hillu radši rozdávám tu bolest, umlatit někoho k smrti, nějakého slurpla. Happy birthday, nebo brzdy. Berte si. Birthday to je také o ničem, ale happy brzdy, to už je daleko... Daleko lepší výslovnost, za to jsem se fakt někoho s někým takhle setkal, kdo říkal místo happy birthday, happy brzdy. Nebo nedej bože ten happy birthday. Jo, když už jsem se i v Duke Nukem 3D Atomic edici v českém překladu setkal, že někdo od brv zrození přeloží jako ptáci, tak jako co si jako máte potom o těch překladech myslet. A jejda. A jejda. Počkej. Teď vím, že tady jsou, takže... Hodíme tady rychle masičko. Budeme si stopnout někde do rožku rychle. A potišku. A už jde, už ho vidím, už ho vidím. Jo, jde na maso. Papkej. Jen si nechutnat! Jen si nechutnat! Dobrou chuť! Až také omračující to bylo, co? Ty vole, ještě tady je, ale... Ještě tu je někde jeden. Někam odles. Já si počkám. Tak kam mám odběh, ty vole, tu byl se, tu mihnu. Aha. Myslím, že nám je charge, než to stihnu položit. Aha, no, dobré. A, vstávej, vstávej. Není čas tu ležet celý den. Tak, polož to.
Tak, dobrou chuť. Jak si chutná, čmejde. Sice tě vůbec nevidím, ale pokusím se to pak nějak zesvětlit, ať to jde vidět. Výborně. A je to. Kolik nám toho ubral? No, pořád jsme jako, tako. Dobře. Ještě nemůžu přes něho projít. To znamená, že jsem na něho mohl dupnout. A než jsem na něho dupnul, tak už chcípl pořádně. Zámek je rozbitý. Tak to teda vememe... Teď tady. Tu jsme ještě nešli, že? Počkej! Neměli tu být náhodou čirou náhodou dveře? To mi se říct, že já se tu teď nedostanu. Že by to bylo až v jiném patře. Cože? Jo, počkej, ve women's locker room jsem ještě nebyl. Předtím jak si nenapadá, kde jsem ještě měl jít. Počkej, tak women's locker room. Jo. Já jsem si říkal, že tady ještě něco je. Ty vole, po. Jezusku na vůzku. Ono je to ještě živé. Co si zač? V této skřínce je něco hodně divného. No to je kurva hodně divné teda. Ještě se aspoň uznala Heather. Nejspíš jsem bezpečí, ale neměla bych se k té skříni moc přibližovat. No tak radši ne, to máš pravdu. Tak. A co teď si říkáte tady v téhle místnosti? No, prosím tady tohle. Plastikový pytlík, jo, proto tady jsme šli. Jo, a jestli si říkáte, co je tady toto, prosím. Tak tohle má být asi náznak toho, že se máme vrátit zpátky do té zabíjačkové místnosti o patro výš. Máme teďka pytlík. Máme pytlík, ano, já vím, jaký zase to je dvojsmysl. Perverzaci. A tam, jak odkapává ta krev, tak si musíme vzít pár kapek krve do toho pytlíku. Bude se nám to potom později hodit, abychom se vlastně dostali přímo za tím Leonardem. Jo, dámy a pánové, to je ono. Takže do jedničky zpátky. Ne, počkej, jedu blbě. Ještě ne, vrať se. Ještě ne. Já jsem zapomněl, že jsem v trojce byl. Tak, do trojky zpátky a tam. Tak, a jo, vlastně já můžu projít tady. Tady jsem si to vlastně z druhé strany odemkl, takže nemusím aspoň to objat celé, jak píší švor nějaký do kolečka. Tak a pojď, takže z kýblíku si nabereme trošičku krve, no. Tak jo, kde to máme? Tady. Naprosto obyčejný průhledný plastikový pytel! Pytel, jo, to je pytlík, ježišmarja, proč bys ptala celý pytel takový? Je z odpadkového koše v šatně. Tak. Vlila jsem krev do plastikového pytle. Získala jsem plastikový pytel. Z krví. Pěkné. Nevím, proč to je sice tam v závorce, proč to tam nenapsali normálně. Pytlík z krví. Jo, nevím, proč to takhle dali, museli dát oddělit to do závorek. Někdo asi věřil s panu překladatelů v segregaci, nebo nevím. Tak, a teď teda můžeme jít do toho třetího, ne, prvšího pientra. A radši zhasnu ještě rychle tu baterku, ale teď mě to nenechá, protože to jede. Zhasni! Tak já už zase slyším, no. Já se slyším tam i v pozadí ten retard song. To jsem už tež dlouho neslyšel. Tak pane Slurper, kde jste? Odkud přijdete? Doufám, že ne ze zadu někde. Radši se postavím k těm dveřám. Asi jsem si možná... Můžu ho zebrat? Já ho nemůžu zebrat zpátky, do prdele! Ganz vyplýtvané maso. Jak to tady vůbec je? Jdu aspoň do kolečka nebo... Jo. Do kolečka. Takže být! Běž si k tomu masu tam, ano. Jo,
Je u toho masa, doufám, že se nevypařilo ještě to maso. Ne, je tady ještě. No. No papkej. Nenech si zajít chuť. Dobrou chuť. Je to přímo ochromující chuť, že jo? Taky si říkám. Praskám vůbec do něho? Zas nevidím vůbec. Vidím totální exkrement. Počkej, to tu byl jenom jeden? No, povíku kvůli jednomu slurprovi. Vážně? Jejda. Teď slyším ten dýchot té sestřičky, to je kraj se nabrala zase, tahle. Kde tě máme? Já myslím, že ona se nám spavnula dozad. Kde seš? Tady tě máme, no pojď. No pojď. Já ti neublížím. Ale ta katana, ano. Že já tu katanu držím, to už na tom nesejde. Tak, ale stíláme praštit. To už je blbé. Mám jich 11, dobře. Tak. Jo, ta už vlastně hekla, takže to znamenalo, že už zdechla. Takže, ale už... Ne. Ale je tu ještě někde jedna. Slyším furt. Tak kde jsi zase? Já jsem říkal, že se nám spavnula dozad. Tam i tam. Počkej. Dobrý den, sestři, co vy tu tak pod mě a sama? Jeli mu menší plastiku, katanou? Tak, výborně. Tak, teď už snad jsme v klidu a můžeme to tu prozkoumat. Trošku pořádněji. Velmi pěkné zvuky. Velmi pěkné zvuky. Nic, nikde? Vážně, jste si jistí? Jste si opravdu jistí, že všechny tyhle dveře tady mají být zamčené? Nebo rozbité a zamek rozbitý? Zajímavé. Počkej, tady je vlastně hlavní vchod, že? My jsme v prvním patře teďka. Tím pádem tady bych se dostal, kdyby to nebylo zamčené do alternativní nebo Nightmare verze Silent Hillu, jako toho města, jako kdyby to tu nebylo zamčené, že jo? Což nám ale hra takhle neumožní, bohužel. Se za stole za místnost se taková escapeovka jenom, kdybych utíkal před slurprama nebo sestrama. Co to je ty vole za místnost? Tu nic není. Krucifix. A jsme to mám poznačené, že tu nic není. Ne. A hele, save. A ještě něco, hele. Ampulka. Je tady nějaká poznámka. Doktor Mitkiv. S pacientem pokoji 312 zacházejte velice opatrně. I tady v nemocnici bychom mu měli dopřát svobodu vyznání, ale neměl by svojí vírou obtěžovat ostatní. I já jsem jeho obětí. Říká se, že se sem dostal poté, co někoho ubodal při hádce o náboženství. Dávejte si pozor. Mluvíte o Leonardovi nebo o Stanleym Colemanovi? Nějaký pan Crosby. PS. Podle hlavní sestry na těch řečech nejspíš něco bude. Mám ale pocit, že jinak to je hodný člověk. Poradit si s ním nebude problém. Tak hodný člověk určitě nikoho nebodá, že jo? Jenom nějaký buď to psychopat, anebo... Psychopat, no. Nikdo jiný. Někomu, kdo prostě přeplo bedně. Tak jo, pokoj S03. Tady je ordinace, snad ne v růžové zahradě. Údajně skončená, ale pak jsem zjistil, že pokračuje dál zvesela, ale už ne oficiálně na nově. Strašné.